Ještě než začneme tohle video, musíme ti představit náš projekt Izumi, protože, Hane, pamatuješ si, že jsme ho jeli koupit? Pamatuju. Zjistili jsme... Co se stalo, že jsme ho dali Quad Vertical? No, zjistili jsme, že to je 2 litr a tady je 2,5. Jako... Pozor, ono to je 2,5 litr, to poznáte podle nádobky. Je to iPad, ale... Nádobky na ostřikovače. Ale určitě je dobré si... Přesně tak, určitě je dobré si ověřit auto před koupí, protože u nás je to jedno, je to drifťák. Ale když si pojedete koupit auto, nějaké pěkné kupečko 36 a bude tam swap, tak třeba je to... z 1,6 na 2,8, tak samozřejmě ta cenovka bude, nevím, třeba 160 000, ale je tam furt ten swap, který vám snižuje tu cenu a tu hodnotu toho auta a díky tomu třeba můžete sklepat na ceně. Přesně tak. Takže pokud chcete, uvažujete o nějaké 36, 46 nebo nějakým jiným autě, nabíhejte na link pod tímhle videem a zkontrolujte si vaše budoucí auto i vy. Video, chtěl bych ti představit projekt Izumi, na který se právě teď díváš. A my jsme se rozhodli, že uděláme největší projekt, který jsme kdy dělali. Spojili jsme se s partou Car Vertical, AHA Profi, Miller's Oils a Race Shop a připravili jsme pro tebe soutěž o auto, které bude kompletně drift ready, bude mít body kit, bude mít celopolep od Foliaset a jeden z vás ho úplně zdarma vyhraje, dostane k tomu vybavení, dostane k tomu oleje, nářadí, stane se členem týmu a bude s námi jezdit na akce. Pokud jezdit neumíš, vůbec to nevadí, protože my ti to naučíme. Takže jestli tě tohle zajímá, naběhej na footbokem.eu nebo na Race Shop do sekce blog a najdi tam všechny pravidla a zapoj se do soutěže o tohle auto i ty. No a teď se jdeme podívat na další díl projektu Izumi. Čau, vítám tě u dalšího dílu projektu Izumi a budeme pokračovat v montování dílu. Montování dílu. Už tam ty díly teda jsou, už vám teda jenom ukážu, jak se co změnilo a nebo jak to upravit tak, aby vám to fungovalo. A dneska si dáme dokupy motorovou část, ať o tom teda taky něco víte. No a samozřejmě, jak tady první vidíte, tak tady máme větší chladič. Je tady značka Ishimoto, což je jakoby prostě základ, co by driftové auto mělo mít. Větší chladič, díky tomu docílíte, že budete mít větší množství chladící kapaliny v systému, což prostě pomůže, aby se auto nepřehřívalo a ten motor díky tomu i vydrží díl. Tady máme prostě krátký, malý chladič od 6 válce. Jak vidíte, tak když se ho přirovnáme, tak končí tady a ten další pokračuje až skoro dolů, až po sem. A ještě k tomu, tady ten má v sobě expanzní nádobku, a tady ten už nemá a mají solo vedle auta. Což díky tomu prostě se zvětší celá plocha toho chladiče a díky tomu je to lepší, rychlejší. No ale to není všechno, tak aby vám to auto správně jako fungovalo, tak nestačí mi jenom pouze ten velký chladič, ale musíte mu pomoct i tak, když třeba budete, nedej bože, někde pali na místě, anebo prostě driftovat na nějaké krátké dráze, tak aby se vám to nepřihrývalo, tak potřebujete ještě něco, co vám bude hnát ten vzduch. Což tady máme klasickou viskospojku a Saharu z TDSa. Ta je taky opět mnohem větší než ta klasická 6-válcová, která má více lopatek, ale krátkých a ještě k tomu tenkých. A ta TDSová má jako fakt záběr jak prase. A když jede to auto, teďka je tady skoro sériový výfuk, což jakože na drifty v dnešní době už jako super, tak normálně slyšíte prostě jak ta viska a ta Sahara prostě bere ten vzduch a je to boží. No ale abyste tohle všechno mohli udělat, tak ještě potřebujete samozřejmě nějakou nádobku, která bude tady nějak jako pasovat tady s tím vším. Tady úplně klasická Volkswagenská nádobka, která se používá i třeba v oktávkách nebo v Golfu, ve všem prostě. Je to nejlepší a nejrychlejší, co můžete sehnat. Potom ještě jsem viděl u někoho, že má přímo jakoby nádobku, která tvarově se dělá tady na tu kastli, což by bylo boží, akorát jsem ji nenašel, takže kdyby ji někdo měl, jakože nebo věděl číslo dílu, tak by strašně rád to věděl, která to je a popřípadě by se když tak potom ještě i vyměnila, což by bylo super. Zapojení tady toho chladiče oproti tady tomu 6-válcovému. Vy musíte připojit z tady z té hadice, která vede, myslím, od topení, tak přivést tady do toho místo zde.
místo zde, tak tady na spodek. A ale na tady tom je z vrchu ještě, dalo by si přepadová hadička a tu musíte jakoby prostě navést zde nahoru. A to je, co se týče jakoby zapojení tady toho chladiče navíc, co musíte udělat, všechno. A díky tomu prostě budete mít super prostě uchlazené auto a můžete déle pálit oproti ostatním a ne, že se tam každý potom bude s prominutím srát, že tu bude chladit. No a co se týče tady toho, co tu ještě vidíte, tak jsme tady, už jste viděli, dali originální airbox. Normálně se to tady i vlezlo kolem té hadice. Co tu ještě máme navíc, tak je adaptér na čidlo teploty, takže vevnitř máme budík teploty. Normálně by tu ani být nemusel, ale jelikož tady se používá klasická šestiválcová hadice a ta je krátká, to je asi jenom takhle, takže by vám nevyšla do toho chladiče, tak si díky tomu prostě nadstavíte tady tím a potom vám to vyjde na ten chladič a nemusíte nic řešit. A díky tomu ještě máte jakoby prostě navíc budík teploty, teploty vody a máte tak ještě větší jistotu, že vám neselže třeba ten originální. A co se týče zbytku, jakoby motorové části, tak už je tam všechno vyměněné a v tuto chvíli, co se týče mechanické části, tak to auto je vyřešené. A měli bychom jít řešit polep. Do sedačima kucinky. Jo. To jsem ještě předběhl, protože to není všechno, co jsem vám chtěl říct. Ještě jsem vám chtěl říct, že už tam máme hydru a určitě vám teda řeknu, jak ji zapojit, protože už se mě dost lidí pan jakože na akcích ptalo, jak zapojit hydru, tak vám to posnažím tady ještě vysvětlit. Takže se pojďme podívat dovnitř. No tak jak už jsem říkal, tak už tu máme hydru a hydruje. Posnažil jsem se, aby to šlo jakoby co nejméně vidět v celém autě. Já to tak prostě mám rád, úplně se to jako vždycky nepovede, protože ta hydra prostě trčí ven, ale takhle je to prostě nejčistší, co se mi povedlo udělat. Samozřejmě u hyder tak máte dva typy. Tahle jenom je standardní a potom máte reverzní. Ona má jakoby opačný chod, takže byste jakoby váleček prostě otočili, zkus si říku to ukázat, jakoby byl prostě tam vevnitř na druhé straně a tím by vám tady normálně zbyl prostor a měli byste jako pěkný uhlazený kaslík, akorát byste se museli jakoby více s tím srát tady vevnitř, aby vám to tam vyšlo. Ale bylo by to ještě čistší, ale tady máme standardní hydru, třeba ten, kdo to vyhraje, tak tady ten tunel ani mít teda chtít mít nebude, ale mně se to takhle líbí a já to mám rád jako zachovalé, co nejvíce jako ve stoku, prostě čačí auto, jak kdybyste prostě jeli někam na výlet třeba do Chorvatska. Tak. Chtěl jsem vám ještě říct, jak teda tu hydru vůbec jsem tady dal a jak jsem ji tu zapojil. Dvě zapojení hydry. První do okruhu a druhá jakoby máte další třmeny navíc a zde by byla nádobka. A ten první systém, jak jsem říkal, tak ten funguje tak, že vy normálně jakoby střihnete hadičku, která vede dozadu, tak ji rozpojíte, tu část, která vede zepředu, tak připojíte na zadní část válečku, jak vidíte, tak tady ještě nakonec celá šipka, to znamená jakoby vstup do hydry, a tady, co je blíže jakoby k motoru, tak je výstup dozadu do třmenu. Potom je ta druhá varianta, že místo tady téhle hadice, teda té trubky, tak máte nádobku přivedenou někde prostě třeba na držáku, tady máte nádobku a zde si prostě dolíváte kapalinu a výstupem prostě ji ozdušňujete dozadu do dalších třmenů, které byste tam měli. No a tohle auto mělo dozadu jenom jednu trubku, což znamená, jako pro mě to bylo jednodušší prostě jenom říznout a jeden konec teda jakoby prodloužit sem a druhý jakoby zpátky a dozadu. Potom ještě druhé zapojení, což jakože už bývá třeba u 46, některé i 36 měly jakoby ty dvě žíly dozadu, tak vy musíte ty dvě žíly jakoby katnout obě, spojit ty přední do sebe do jedné, vést to do hydry, tady opět, a výstup dolů a zase ty dvě spojit v jednu a ty dvě potom budou pokračovat dále. Tím jako zapojíte vlastně hydru do okruhu. A u zapojení mimo okruh, tak je to úplně jednoduché, to si tam prostě dovedete hadičku
dozadu, rozpojíte si to k těm dvou třmenům a tam si na konci dáte jakoby pancéře hadice nebo hadičky normální, které potřebujete. Tohle je co se týče hydry. A potom, abyste ji tam jako dali a aby vám tam držela, tak jak mě prostě jako fakt napevno, že se hýbe jenom fakt jako málo. Už jsem zažil, že někteří to jakoby prostě přímo bodali na kastli, jenomže ta kastle má necelý milimetrový plech, takže ta nemá jakoby šanci absorbovat prostě tu sílu té hydry, abyste jako prostě měli okamžitý záběr a nebyla tam žádné prostě vůle a mohli jste okamžitě hydrovat a ne práce třeba, že byste byli zase jako úplně někde tady a jo, proč to nefunguje? To je prostě zbytečné. Já tady mám prostě vyrobenou normálně platli, chycenou přes 4 8 šroubky se zavitýma vložkama, drží to jako fakt napevno, prostě v téhle ose je to úplně v pohodě, skoro se to nehne. A zbytek je prostě přišroubovaný na hydře. Je tady tohle, vlastně ten plech celý, on vede, dalo by se říct, pod tady tím celým. A na tom to máš zavařené nebo přišroubované? Ne, to máme přišroubované, jak jsem říkal. Čtyři šrouby a drží to celé. Plug and play. No a můžete to aspoň jednoduše vyndat a když se vám to nebude líbit, tak akorát si prostě uděláte dírku v tom plechu jinde a můžete si dát úplně jednou hydru. Což je úplně boží, teda aspoň za mě. Uživatelský přístup. Tak. Poslední, co to ještě přibyla a což je jako mrtě důležitá při závodech, tak jsou hasičáky. Oni jako jenom krátce prostě měli by být v dosahu ruky. My tady teďka nemáme, ale budou tu dva. Já tady ten u řidiče jsem tu ještě nedával, protože nevím, jak velký člověk tady bude sedět. Když bych mu to posunul třeba dopředu, tak už by ten hasičák třeba tady nevešel a bylo by to prostě zbytečné. Takže já počkám, až to někdo vyhraje. Změřím si ho a potom mu nastavím sedačku a dám tady ten hasičák. A jsou tu dva kvůli tomu, že prostě hasičáku není nikde dost. Měříš to prostě objem? Budeš měřit? Jo, a i objem. Hasičáku není nikdy dost, to nejlépe, kdyby prostě byli úplně všude. Protože nikdy nevíte, co se může stát. Třeba prostě prdne palivo a hadice, dotkne se vyfouku a hoří to celý. To prostě nechcete. To ti jeden nestačí. To by ti ani ty dva nestačily. Na udržení prostě, ohně, jo, ale. Hasičáky mějte prostě v každém autě. My na tréninkách jako samozřejmě nad tím lpíme, prostě by tam měl být. Někteří kluci jako používají také malé hasičáky a moc se mi to jako nelíbí, ale prostě jako je to hasičák, no. Takže kluci, jako by bylo lepší, kdybyste měli aspoň tady ty 2 kilovky. Nejlíp jako 4 a víc, ale prostě aspoň něco. Prostě to tam musí být, nejlépe prostě připevněné přímo jakože na kastli, já to mám přímo na tom plechu, nevěřuje se to, drží to. A takhle by to prostě mělo být. A nějaký začínající požár to prostě zastaví, no. Jo. Draty, když začnou doutnat a takhle, tak to prostě zastavíš. A nebo prostě, když si spolu se bude chtít zapalit cigáru, tak mu prostě ten zapalovač foukneš. Zapokneš to do prostě zvládneš. Poslední věc, co jsem vám chtěl ještě ukázat, tak je úplně vzadu. A jsou to stavitelné ramena. Tak se pojďme na ně podívat a bude to skoro všechno z tohoto dílu. No, tak jak vidíte, tak auto je dostatečně vysoké, že prostě si pod něho můžete i lehnout. Jo, prostě je to super. Jako na opravu takhle je to boží, takže takhle to auto prostě bude furt. Je to tady romantické. Jo, že jo, Jiříku. Tak, pojďme si říct teda, co jsme tu zrobili. Tu nejpodstatnější část, co se mi jako prostě líbí úplně nejvíc, tak je stavitelné rameno odklonu. A ty jsi to nějak umacal? Já jsem to fest umacal, to ano. Chceš to umít? To ano, já to ještě vyčistím, nebojte se, ale musel jsem taky všechno namazat, že? Protože kdo maže, ten opět jede. Takže až to budete potřebovat někdy spravit, což jako u bavoráku se samozřejmě děje často, tak jsem vám to všechno namazal. Tak hodný jsem. No a co to rameno teda dělá? Je to rameno od Silver Project z Rayshopu a dělá teda to, že šteluje odklony. Protože když byste vy pouze jenom snížili auto na podvozku, tak se stane to, že kola se začnou jakoby prostě dávat do Ačka. Ale vy potom nebudete sjíždět celou pneumatiku a nebudete mít takový grip prostě vzadu. A k tomu právě slouží tady to rameno, že vy si můžete nastavit ten odklon a mít opět ty kola rovně
a mít snížené auto, což je to boží. To rameno je super, fakt jo. A je červený. A červená je co? Závodní. Hodně koní. Jo. Potom, co jsme ještě tady robili, když už jsme pod tím autem, tak jsme dávali všude stenoflexy. Takže kam se podíváte, tak uvidíte stenoflex. Všude jsou, ne, tak všude nejsou. Na hlavních prvcích prostě nápravy i vlastně vepředu, tak jsou žluté stronky. Ty žluté jsou tvrdší, jsou závodnější, no, aby stvrdili to auto. Takže aby se potom... to hnedka neurvalo jako originál. No, asi tak, abyste prostě aby se netvořili ty vůle, co se tvoří v originální podvozku a vy měli ten cit prostě v tom řízení. Okamžitý pocit, cokoliv, co se s tím autem prostě stane. Co právě dělají ty stromflexy? Prostě když žluté. To kopneš, tak se to hnedka uzne. Jo, a prostě najedeš na díru, tak ji cítíš. Prostě víš... Nemáš tam tu odezvu prostě na tom. Jo, přesně tak, přesně tak. Na diferenciálu jsou červené. Ty červené jsou slabší, měkčí. A je to hlavně kvůli tomu, protože na diferáku potom by se stříhaly šrouby. Kdyby tam byly ty žluté, museli by se to celé zpevnit. Kdyby to samozřejmě mělo víc koní, tak už jako by to určitě nezvládali. Takže z tohoto důvodu se na diferáky buď nechávají dokonce i originální, anebo se dávají minimálně prostě ty červené. Nebo maximálně ty červené. Do žlutých bych určitě jako nedoporučoval chodit, co se týče diferenciálu. Pak to lupe. Tak, poslední věc, co já teda jsem nedal do Strongu. Můžete mě někteří opravit, jakože já se v tom úplně, jakože, nebo vyznám a nevyznám. Tady nahoře, to je jediný původní silenbo, který si tam nechal, a je to z toho důvodu, že to je unibal. On je má prostě 3D pohyb do všech stran. Když bych tam dal ten žlutý, tak se strašně kroutí to rameno a není to tak dobré, jak by mělo být. Takže já ho tam záměrně nechávám vždycky. Když je vymlácený, tak ho radši vyměním, než abych tam dával strong, který prostě nemá tu 3D geometrii a myslím si, že to právě není úplně vhodné, aby to vlastně potom kroutilo celým tím ramenem, takže bych tam právě raději nechával ten 3D silen blok. A víš, co to znamená? No. Že dneska končíme s povídáním, co se týče mechanické části. Protože to auto už je teda jakože mechanicky hotové, jediné tak jakože vepředu chytnu tu nádobku, a mě někteří nehytí, že tam jako jen tak. A jinak, co se týče jako mechanické části, tak to auto jako funguje. Jediné, co tam udělá, tak geometrie. A my v blízké době jedeme teda na tu folii, jak už jsem říkal. A ještě by se předtím někdo možná sklouzl. No to bychom mohli. Vidíme, jak to funguje. No. Potom si na to nasadíme kola, které vybereme na e-shopu. A už to bude teda konečně hotové a někomu to předáme. Tak se máte aspoň ještě na co těšit. No a tím bych tady pod tím autem, kde se dá teda bydlet, já si tu lehnu, tak tím bych se tady s váma jako rozloučil. Tak se mějte. Pa! Máte menší behind the scenes, jak jsme dělali grafiku. Mě to baví. Ach jo. Jak jsem si poradil? Ajťak. No, dívej, už to nepotřebuju. No, už to jde samo. Ježíš, ještě potřebuji umazat. Ne, tak. Z tebe bude umělec. Že jo, já bych mohl dělat to schémata. No však, kdyby jiný nepoznal. Tak je to nádobka. Krásnou malbu nádobky, tak je fucking dance, bitch, you mean a fucking dance to say that ain't gonna fail.